Centrum podpory podnikání Praha bylo založeno roku 2009. Naším cílem je od začátku podpora a pomoc sociálně znevýhodněným osobám z řad bývalých vězňů, kterým pomáháme zpět na trh práce. Já jsem dělal kurz zhruba před rokem a od té doby tady pracuju tak nějak jako brigádně a jenom díky tomu, že mě ta práce baví, rád dělám něco nového a chci si rozvíjet svý, dá se říct, schopnosti. Lidi, kteří vůbec nemají nějaké vzdělání, tak si myslím, nebo zkušenosti s tím, tak si myslím, že tohle je pro ně přínos. Ty lidi, kteří prošli těmito projekty, vidí, že sami získali nějaké dovednosti, vidí, že mají šance, daleko větší šance než ostatní se uplatit na trhu práce. Když nemá rodinu, nemá kam se vrátit, má problém. Naše organizace založila 2 sociální podniky, TerraPoint a Pointex. Za 4 roky naší existence jsme zaměstnali 60 osob po výkonu trestu. Centrum podpory podnikání Praha mě vlastně postavilo na nohy díky organizaci Jsem získal práci.